Sony Handycam, vlastně video 8 formát na kazety. Po měření jsem zjistil, že všechny kondenzátory na tady té desce, a nejenom tady na té, i na jiných deskách, jsou naprosto špatný. Jo, tady to je, měřím SR, jsou všechny úplně otevřený, prostě nekonečný odpor. To samý zde, tady jasně to je spíš hlavová část, servodeska, taky kondíky, většina z nich absolutně mrtvá a tak dále, takže nevím, jako jestli to má smysl nějakým způsobem opravovat. Já jsem si řekl, že to zkusím, sepíšu ty kondy, zkusím objednat nový, uvidíme, to bude levný, budou stát pár šupů na Alíku a zkusíme to dát dohromady. Jsem na to poměrně zvědavej, tady ještě se odprásknul tady ten konektor, ten se musí znova slepit a tak dále, takže někdy to možná uvidíte v budoucnu, uvidím, jestli bude chuť a čas, protože to je na dlouho a člověk neví, jestli to vůbec bude fungovat. Tak to jo, no a za týden zase pokračujeme na Betamax.